Bylinky jsou nejen součástí moderní kuchyně, ale mají také spousta dalšího využití. Můžeme je pěstovat doma, na balkóně, v bytě, na zahradě, prostě kdekoliv. A to, jak je správně pěstovat, na místě poradí odbornice na bylinky z Hornbachu, paní Jana Borzigová. Dobrý den, paní Borzigová. Dobrý den. Já mám takovou první otázku. Kdy je vhodná ideální doba začít bylinky pěstovat? To záleží na tom, zda chcete bylinky pěstovat venku či v interiéru. Ideální období pro výsev je samozřejmě jaro, pro některé ale podzim. Na jaře je nejvhodnější období březen kvůli prodlužujícím se dnům a zvyšujícímu se množství slunečního svitu. Slunečno mají rádi bylinky, jako je například levandule, rozmarín, mateřidouška, meduňka, tymián. Tyto bylinky se vysévají na jaře a nebo v průběhu léta. Pokud se ale rozhodnete pěstovat bylinky doma nebo ve skleníku, můžete bylinky zasít kdykoliv a jakékoliv. Co všechno vlastně budeme potřebovat k tomu, když si chceme zasadit bylinky? Můžete zvolit truhlík nebo klasický květináč. Našim pěstitelům doporučujeme nákup předpěstovaných bylinek, ne však ty ze supermarketů, které jsou určeny k okamžité spotřebě. Bývají často vysazeny v méně kvalitním pěstebním substrátu a poté, co si je přinesete domů, mohou být napadeny plísní. Výpěstky bylinek kupujte tam, kde je prodávají v dobré kondici a optimálně zalité. Pro doma pěstované bylinky je důležité mít zeminu dobře propustnou a s vyšším obsahem živin než při pěstování na záhonech. Použít můžete také organické hnojivo, kterým podle potřeby můžete hnojit jedenkrát za dva týdny. Paní Borzigová, můžete nám teda nějaké bylinky představit? Samozřejmě. Nyní máme bylinky od 23 korun, přibližně 25 druhů a mezi ty nejprodávanější patří máta. Tady koukám je, malým květináčkou. Máta se hodí do míchaných letních nápojů anebo do čajů, které se používají při nadýmání a žaludečních potíží. Takže nejenom při nachlazení, máta se většinou dává i při nachlazení s citronem a s medem, že jo, ale i takhle, to jsem nevěděla. Dobře, máme tady ještě další bylinky. Tohle to je šalvěj, že jo? Tohle je šalvěj, velice známá bylinka, která se využívá v přírodním léčitelství. Má antibakteriální účinky, dezinfekční a antivirózní. Šalvěj se také používá v kuchyni při přípravě telecího nebo jehněčího masa a divočiny. A ještě tady máme jednu teda. Další bylinkou je levandule, která je velmi oblíbená nejenom pro své blidě modré až fialové květy. Sušené květy levandule jsou nedílnou součástí provencálského koření. A v kosmetice se sušené květy využívají do čistících pleťových vod. Takže paní Borzigová, já to zkusím zhrnout. Bylinky tedy v kuchyni do pokrmu, ať už v čerstvém nebo sušeném stavu. Samozřejmě čaje, takže medicína. Sušené bylinky třeba si můžu dát do šatníku. Zapomněla jsem ještě na něco? Já myslím, že jste řekla úplně všechno. Bylinky jsou velice populární v dnešní době a neměly by chybět na žádné zahrádce. Já vám moc děkuji za rozhovor. Děkuji.